Hello, já jsem Vroňa, nadšený učitel angličtiny z Brna, který pomáhá lidem zamilovat se do angličtiny. Nadšeně vás vítám na začátku dalšího Broňacastu, tedy podcastu věnovaného angličtině od Broňi, a to asi tuší, tady jste si to pustili. A dneska mám pro vás takové moje srdcové téma, jedno z mnoha, <laughs> a to jsou zjednodušené knihy v angličtině, a čtení pro všechny úrovně. Um... Já totiž vám chci ukázat, že číst anglické knížky a tím si zábavně a efektivně zlepšovat angličtinu může úplně každý. A ano, i úplný začátečníci. Poradím vám, jak si vybrat tu správnou knihu právě pro vaši úroveň, kde ji jednoduše sehnat, jak s ní pracovat a taky vám dám tipy na konkrétní knihy, které jsou podle mě skvělé. Když já bych vám je chtěl ukázat, máme tady u sebe, tak tady s tím vás budu šustit a trošku to komentovat. Hned na úvod bych chtěl říct, že tohle video je sponzorované firmou Libristo, jak to slyšíte, Libristo.cz, což je skvělá společnost, která vám možní objednávat si knihy z celého světa pohodlně přímo k vám domů. Já teda úplně nevyužívám knihy z celého světa, ale velmi využívám knihy z Velké Británie, nebo anglické knihy. A už dlouhodobě spokojeně používám k nákupu nejdřív svých knih, a hodně hlavně komiksů, nebo jako graphic novels, a teďka taky dětských knížek v angličtině, takže kupu si z nejstíhám číst. A odkaz na jejich stránky je hrozně lehký, jenom librista.cz a když tam zadáte tajné heslo Brona 5, velkými písmeny, tak získáte na ty knížky slevu 5%. Každopádně, ještě jednou děkuji Libristu a teď se pojďme podívat, jak číst anglicky a ty zjednodušené knížky, pokud tedy je potřebujete. Možná si jako já říkáte, začnu trochu oklikout se na tom, prostě vezmu knížku, co mě láká, třeba pána prstenů, vezmu si když tak slovník, kdybych něco neznal, začnu číst, ne? No tak Přesně takhle jsem to udělal já, když jsem kdysi začínal s angličtinou. Jenže za chvilku jsem zjistil, že čtu víc slovník než knihu a že jsem vlastně úplně ztracený, stále na straně jedna a málem jsem to i oplakal. No a tuším, že něčím podobným jste si prošli taky asi, nebo si prošel každý, kdo se někde rozhodl naučit cizí jazyka a číst si v něm. No a co si budeme povídat, tenhle zážitek úplně jako <laughs> ve vás nevyvolá neuhasitelnou touhu pokračovat dál ve čtení. Či jsme u té neuhasitelné touhy, já se napiju. Pardon. No ale naštěstí uh, existuje záchrana, a to je něco, co vám možní číst anglicky, i když jste úplní začátečníci. A ten zázrak se jmenuje, jak už tušíte, Graded Readers. Kdybyste to chtěli někde google, píše se to Graded Readers, uh, tedy zjednodušená četba česky. Možná to nezní tak zázračně, ale když mi dáte chvilku, tak já vám vysvětlím, proč si myslím, že to je fakt taková pecka. Um, jak taková zjednodušená knížka vypadá nejdřív? Um, já mám tady před sebou, ale to vám neukážu. Předlohou zjednodušené knížky většinou jsou nějaká slavná díla. Třeba některý z detektivních příběhů Sherlocka Holmesa nebo klasika jako Píchá předsudek či Frankenstein. A původní kniha je ovšem upravena tak, že se v ní používá pouze omezená slovní zásoba, což tu četbu logicky výrazně zjednoduše. Většinou se rozlišuje 6 nebo sedm úrovní obtížnosti, ze kterých si můžete vybrat. Někteří vydavatelé totiž začínají úrovní 1 a někteří začínají úrovní 0, tak kniha úrovně 0 se nejčastěji říká starter, bývá takhle z boku napsaná na malinka test, jinak tam vidíte 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak to obsahuje jenom 200 základních slov. No a plus logicky třeba jméná slovíčka, které jsou potřeba pro ten příběh. Jakože když je to pes baskervilský, tak tam musí být slovíčko pes a baskervil. Um, no a pokud tedy v knize třeba uškrtila k mého učitele vázankou, v textu se tedy logicky, ten další příklad, vyskytne třeba slovíčko lakomý, greedy, vražda, murder a vázanka tie, když asi nepatří mezi 200 nejpoužívanějších slovíček. No a tím se dostávám k tomu hlavnímu. Pokud umíte, nebo pokud to chcete doporučit někomu, třeba vašim dětem, babičce, prostě komukoliv, pokud ten člověk nebo vy umíte aspoň 200 základní slovíček, takový slovíček jako yes, no, blue, book, read, go, sleep, beer, holiday, love, tak můžete začít číst knížky v angličtině. No řekněte sami, <laughs> není to úžasné. Text knize 0 vypadá pro představu třeba takhle. Tohle není skutečný text, ale je to takový jako můj text, jak to může vypadat. there was a nice and friendly english teacher. he lived in berna. he loved berna, beer and his wife a lot. he was a happy man. but he had a problem, a big problem. he liked eating too much. he was eating and eating and eating all day. all night. <laughs> takže vidíte, že pokud jste rozuměli, a tak byste rozuměli té knize. Mimochodem s k nimi nahrávky často, ať už térečka. nebo se dají stáhnout ten 3 takže si můžete trénovat i poslech na takové úrovni, že tomu rozumíte. Já pro vás tabulku, já chápu, že vám tabulku neukážu v podcastu. Každopádně ta tabulka vám ji za chvilku přečtu vlastně říká, kolik je tam těch klíčových slov pro kterou úroveň a jako těch úrovních sedmi a zároveň pro jakou zhruba úroveň angličtiny to je. A to znamená, že ten easy starter, nebo starter, tam je 200 slovíček a je to pro úroveň A1, to znamená, že můžete být v podstatě úplní začátečníci. Level 1 má 300 slov, tak je to pořád pro A1 úroveň. Potom ten level 2 má 600 slov a je to zhruba A2. Level 3 má 1200 slov, tak jak už řekněme A2. Level 4, to už máme 1700 slov a je to zhruba úroveň B1. Level 5 už má 2300 těch keywords, těch nejdůležitějších slov, a to už se dá říct, že je zhruba úroveň B2, jako FCE. Level 6 už má 3000 slov, to jsme zhruba na úrovni C1. A, a potom vlastně na tou level 6, když už zvládáte číst ten level 6, tak, tak už vlastně můžete pak číst normální knížky. Že vás to postupně dovede k tomu, že můžete číst nezjednodušené knihy. A mimochodem, těch 3000 slov to se říká, že je taková hlavní slovní zásoba, která vám vystačí téměř v každé životní situaci. Teď, s jakou úrovní knih začít? Doporučil bych vám zvolit si obtížnost, která se vám zdá spíš lehká. Díky tomu si četbu užijete bezbytečného zastavování a pátrání ve slovníku. Nám jde o to, aby ta vaše hlava se přepla do angličtiny. No a tu obtížnost, jak už jsem trošku zmiňoval, postupně zvyšujete, ale příliš s tím není potřeba spěchat. Nevíte, jaká úroveň je pro vás ta pravá, tak můžete vycházet buď z té tabulky. Samozřejmě si můžete ji najít, nebo já budu mít blogový článek, když najdete na broňa.cz, tak to tam určitě najdete. Nebo prostě nám zadáte tabulku Levels Graded Readers a tam ji uvidíte. Ale taky si můžete udělat test ten test má docela dlouhý odkaz ale já jsem si téměř jistý, že když napíšete graded readers level level test, tak vám to najde je to, začátek, nebo byste správně že jste našli správně, lt.oup to je jakože Oxford universitypress.com a teď ten test tam vždycky si zvolíte, jakou si myslíte, že máte úroveň a hradnete ji, řekne si třeba, myslím, že budu tak trojka a tam máte nějaký test a ten vám řekne trojka je pro vás moc lehká nebo těžká takže takhle si to můžete ověřit. To byl výběr těch správný úrovně. No a teď bych se s vámi rád podíval na to, jak správně knihy číst, nebo jak vlastně pracovat s tou slovní zásobou. A pak ještě mám samozřejmě pro vás ty konkrétní typy na knihy. Teď, jak správně zjednodušit knihy číst? <laughs> Za mě nejlepší je prostě číst. Užívat si ten příběh a radovat se z toho, že čtete anglicky a zároveň si během četby tu schopnost tedy číst a porozumět angličtině zlepšujete. Prostě člověk se nejvíc zlepšuje v tom, co dělá a co dělá pravidelně. Jste angličtinou a krásně do sebe nasáváte. A na to pořád není všechno. Opakovaným čtením stejných slov si taky osvěžujete, takže hnedka nezapomenete. Já občas svým studentům říkám, že si můžou slovíčka představit jako květiny, které postupně svěšují poupato a lístky, jakože vadnou. No a pokud některý slovíčko dlouho nevidíte, tak vám úplně uvadne, tedy vytratí se vám z hlavy. No a náš pohled je zalévá. Na no uzjednodušené knížky, když narazíme na ty stejné výrazy znovu a znovu, e a jak postupem na vyšší úrovně, tak ty stejný výrazy tam zůstávají, jenom přibývají nový. Takže ty starý s tím člověk neloučí a bude pořád osvěžovat. Takže vlastně, jak to říct, jako nezapomínáme. Mozek je hrozně efektivní a co nepoužíváme, tak zapomíná. Takže čtete, užíváte si příběh, váš mozek běží v angličtině. Na no nevědomky učíte. A teď názor na to, kolikrát musíte jedno slovíčko použít, tedy přečíst nebo slyšet nebo říct, než si ho navždy osvojíte. Se liší. Někdo říká pětkrát, někdo sedmkrát, já jak se znám, tak bych řekl tak padesátkrát pro mě. Ale prostě zjednodušená červa vám přesně tohle opakované potkávání z Když Že to slovíčko jednou naučíte, tak než ho stihnete zapomenout, tak když ho pravidelně v těch knížkách potkáváte, tak si ho vlastně jako zafixováváte do té vaší paměti. No teď, co dělat, když narazíte na slovíčko, který neznáte? to se logicky doufám bude stávat. <laughs> no začnu tím, co určitě nedělat. Hlavně každý takový výraz nehledejte ve slovníku. Já mi je jasný, že se toho chcete naučit co nejvíc a chcete všemu rozumět. Přesto platí, že v naprostý většině případů je lepší pokusit se odhadnout význam slova či fráze z kontextu. Když to nejde a slovíčko je zásadní pro pochopení děje, nebo už jste na ní narazili po desátý a pěvám krev, že pořád neví, co znamená, klidně se vyhledejte. Ale znova půjkuj, opakuj, hlavně čtěte a užívejte si to. Slovníkem se trapte co nejmíň. Takový přístup vás mimochodem taky připraví na skutečnou konverzaci v cizím jazyce. Ať už budete mluvit s rodilým mluvčím, nebo až budete mluvit s rodilým mluvčím, tak určitě použij nějaký slovička, který neznáte, nebo jim nebudete v té chvíli rozumět. No ale ten trénink domýšlení si významu z kontextu se vám potom bude hrozně hodit. Pokud jsou lidi zvyklí, že když narazí nějaký slovíčko, tak hned si ho přeloží, a neznají. Tak, tak vlastně trénujete ten mindset, hele, nevím, zastavím se, zaseknu se. A takový lidi potom, když narazí na nějaký slovíčko, který neznají, třeba v konverzaci, tak se často úplně jako zaseknou a, neví, jak si s tím vlastně poradí. Takže je hrozně důležité i trénovat tu situaci, hle, nerozumím všemu, zkouším z těch indicí, které kolem toho mám, pochopit, co se tím asi myslí. Mimochodem, Gabriel Weiner, nebo Weiner, nevím přesně jak to přečíst, ve své knize, kterou vydalo mé oblíbené nakladatelství Melville, uh, tak nějak jsme navždy plynule, píše, že přečtením každé cizázičné knihy se výrazně rozšiřuje vaše slovní zásoba. A on říká, že narazíme-li na neznámý výraz, máme údajně desetiprocentní šanci, že se ho naučíme z kontextu. Jakože to slovo není, že ho pochopíte, ale že příště už budete vědět. Já si úplně nejsem jistý, jestli má pravdu, že to fakt je takhle dobrý, a, ale na čem se s ním shodnu, je, že pravidelní čtení v angličtině vám velmi pomáhá a navíc to zlepšuje i vaši gramatiku, protože do mozku se vám vlastně vydývá správný slovosled. Pořád do slyšíte ty práze nebo čtete správně. A když pak sami něco říkáte nebo píšete, tak to jako automaticky řeknete. Typický příklad třeba, který já udávám mým studentům, je, že jim řeknu, jak bys řekl třeba chci jít domů. A oni řeknou, I want to go home. A já řeknu, a proč jsi řekl I'm wanting, teď to chceš přece teď, ne? A oni, no, tak já nevím. Že oni vlastně ví, že I'm wanting je špatně, přestože teoreticky, když si něco teď má tam být přítomný čas průběhový. Ale málo kdo dokáže říct, že to je proto, že want je stavové sloveso, které se nepoužívá v průběhovém tvaru. Tohle oni neví, a ani to nepotřebují znát, protože tolikrát v těch knihách, písničkách a jinde slyšeli I want, I want, I want, že ani nenapadne to použít v tom ink tvaru. A tohle přesně ty knihy dělají vašemu mozku, že se tam vlastně vrývá taková drážka, tak to představuju, broňová drážková teorie a čím víckrát něco dobře slyším čtu, tak tím je větší šance, že i já to dobře řeknu a teď, jakou knihu si vybrat? Jestliže domáte nad tím, kterou knihu si vybrat, tak mám pro vás jednoduchou radu. Takovou, která vás baví nebo bude bavit. Pokud podobně jako já zbožňujete napínavý detektivky, tak při jejich čtení budete určitě umírat touhou, co nejdřív je zjistit, kdo mohl zabít toho hodného učitele angličtiny a proč to udělal. No a v takém případě je velká šance, že tou četbou zaplníte vaše volné chvilky, všechny, a že brzy budete na poslední stránce ty knihy. Čím víc budete číst, tím lepší bude vaše angličtina. Takže takhle já si nějak představu takovéto pověstné spojení příjemného s užitečným. No a jestli ale třeba nesnášíte romantické příběhy, a, budete chtít číst romantický příběhy, protože vám třeba někdo poradil, že tam jsou konverzace ze života, že to je dobrý pro vaši angličtinu, tak najednou zjistíte určitě, že máte spoustu urgentních záležitostí, které potřebujete vyřídit. No a knihu raději odložíte na později, až bude čas, až si na chvilku, až děti vyrostou a no, takhle. Takhle to může být v podstatě do nekonečna. Takže zkuste si říct, ale co vás baví, co vás zajímá, takovou knihu si obrat na té úrovni. Když najdete na libristo.cz, Uh, což musím má říct, který sponzorují tenhle uh, díl, ale já je vlastně používám dlouhodobě i bez toho sponzorování. Librista.cz, tak nám napíšete Grady readers, tak vám jich to vyjede spoustu. Já mám tady pár minut tak jako typujem, že to je divné, vám to nemůžu ukázat, ale když už je tady mám nachystané, tak vám jenom řeknu pár příkladů toho, jaký vlastně knihy a témata můžou uh, být na všech těch úrovních, abyste si to měli představit a pak si můžete vybrat uh, to, co vás baví a to nějak stručně okomentuju. Takže mám tady úroveň Starter, a tady mám třeba Cesta kolem světa od Gila Verna. A uh, a to je udělané jako komiks, takže to je ještě dokonce ten Wolverine start, takže tady třeba vidíte, že, uh, já nevím, že tady někdo se na ně řítí, nebo že jsou ve vlaku, což dodává tomu, je to komiks, ale zjednodušený, takže to se čte úplně jako samo. Nebo tady mám Loki and the Giants, takže to je třeba jako, uh, tak jako komiks ten Wolverine start, tenhle černobílý, mazisky namalovaný, uh, Loki, bůh. Uh, pak tady mám na úrovni jedna, a to je mimochodem úplně první kniha, kterou jsem četl, takže jsem úplně stále nostalgický. A to jsou taková edice, jmenuje to fact, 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 Files. Fakt jsem to četl, jsem to měl nově. A tady mám Londýn a Scotland. Takže tady je vlastně o Londýně a je to hrozně jednoduše napsané. Je to úroveň jedna, a je tady. White rivers, small villages, new country. A <laughs> uh, visitors like to see royal buildings. Jsou tam obrázky, je to prostě takový popis Londýna, nebo Skocka, to je jasně hezký hrad, uh, namalovaný, a v kterém jsem mimochodem byl. A zase jsou tady obrázky, strašně duchu angličtinou napsaný jako Londýn, Skocko, takže pokud vás to jako mě zajímá, je to pecka. Tak na úrovni dva tady mám pro, pro zajímavost Sherlock Holmes Short Stories. Já jsem četl snad, když jsem začínal všechny, který jsem uh, mohl sehnat tady ty knížky se Sherlockem Holmesem zjednodušený. Mě to hrozně baví, upřímně ten Sherlock Holmes klasicky je napsaný už dost před dlouhou dobou a ta angličtina je taková viktoriánská a prostě není to úplně nejjednodušší četba, všechny výrazy jsou potom užitečný v běžném životě. Když to tady je zjednodušený, třeba na úrovni 6, já si prostě užiju tu detektivku a zároveň tam mám užitečnější výrazy a slovíčka. Takže mám Sherlocka Holmesa a potom tady mám třeba Rosa Parks, životopis, co jmenuje The Extraordinary Life of Rosa Parks, Uh, a tam mi přijde zase super, že ať už vy nebo můžete třeba dětem to přečíst. To je taková ta paní, co odmítla vystoupit nebo přesednout si z místa pro Bělochy v autobuse a vlastně tím začala celou tu velkou, říct, velké hnutí za rovnoprávnost a za to, aby nebyly segregované například autobusy. Je to hrozně jako pěkný příběh. Takže to je to, co mě třeba zaujalo, můžete číst na úrovni 2. Uh. Na úrovni 3 tady mám třeba životopis Ilona Maska, že pokud vás zajímá jeho život, to zároveň prostě nedokážete číst třeba <laughs> zatím jako ty tlusté knihy, které v něm vychází. Takže ho tady mám. A nebo kniha, kterou jsem taky četl zjednodušenou a potom jsem mi tak líbila, že jinde zjednodušenou, tak Casino Royale a uh, Anne Fleming, to je jako James Bond příběh, zase je to zjednodušené, na úrovni 3, takže se to dá dobře číst. Mimochodem, no, odkaz na všechny tyhle knížky já hodím do toho svého blogu, který se budeme jmenovat stejně jako tohle, tenhle podcast. A taky o tom chci natočit video, kde to budu ukazovat a tam taky hodím ten odkaz. Takže kdybyste ty knihy, ten můj jako výběr se chtěli podívat, tak to určitě najdete, chápu, že do podcastu to není ideální. A pak to mám úroveň postupem 4, tady mám The Call of the Wild, tedy volání divočiny od Jacka Londna. A moje oblíbená kniha, jsem jako malý přečetl asi pětkrát, a v češtině samozřejmě, a zase v angličtině to nemusí být úplně lehký a tady je to hrozně pěkně vydaný, hezky ilustrovaný. Pokud uh, tohle jsem tady vzal, jako že ať se seznámíte, s takovou klasikou angličtiny, třeba Pride and Prejudice, zase přečíst Pride and Prejudice, pícha a předsudek přečíst to v originále od Jane Austen. Je docela náročný, proběžný čtenáře, já jsem to očetl na Pajdáku, nebylo to úplně snadný, takže tady máte ten stejný příběh, ale vlastně v modernější, zjednodušené angličtině, takže si ho můžete přečíst, můžete znát uh, jako, jak to říct, ikonickou knihu, uh, kterou v Anglii vlastně všichni předpokládají, že znáte a zároveň to není, není jako nic náročného na té úrovni čtyři. Uh, posouváme se. Uh, jsme tady na úrovni 5. Tady jsem si vybral uh, knihu uh, Thriller genre a je to Death in the Dojo a je to prostě nějaký v dojo je jako to říct karate tělocvičná v Londýně, kde někoho zabijou, je to taková napínavá detektivka, já mám rád detektivky a samozřejmě Anglii, takže jsem si to užil, je to napínavý, za chvilku to máte přečtený, tak k tomu je například právě to, že je to ta úroveň 5, což je zhruba P2 FCI a můžete si k tomu stáhnout i tu MP3. Za mě super si to třeba nejdřív přečíst, a potom si to poslechnout, že už se tolik nestrácíte. A jsou i lidi, a to já třeba nesnáším, ale jsou lidi, kteří to čtou a poslouchají ve stejnou chvíli, aby si tím zlepšili výslovnost, aby vlastně viděli, jak se to vyslovuje. Um, tak to máme další detektivku na úrovni 5, a už je docela tlustá kniha, kdybyste to viděli, teď ještě s <laughs> a, a, to je uh, The Girl on the Train. Je to docela známá detektivka, myslím, že to velmi úspěšná, že to udělali jako film, a, uh, jako dívka, dívka, ve vlaku. A, uh, po titul You Don't Know Her. But she knows you. Je to velmi napínavé, ale jako dobře se to čte, doporučuji. Uh, na, na úrovni 6, uh, tady jsem bral knížku Digital Minimalism uh, od Cole Newport, doufám, že se tak čte. Já jsem tuhle knihu četl v originále a moc se mi líbila. Ne se vším souhlasným, ale bylo prostě zajímavý přemýšlet o nějakém jako digitálním detoxu, jak to dělat, jak si udělat z technologie pomocníka a nebýt jeho otrokem. A i pokud vás zajímají takovýhle jako seberozvojový nebo biznisový témat, tak i v tohle už se dneska dělá do těchhle zjednodušených knížek, do těch graded readers, to třeba dřív nebývalo, když jsem začal, tak to byly většinou jako nějaký slavní příběhy a pak to nějaký jako fakta třeba o nebo historie, ale teď už i takovéhle jako knihy, které já mám rád, tak můžou být ve zjednodušený předbě. A pak tady mám level 6, taky Frankenstein, Což je docela zajímavý, že oni to udělali jako knihu vlastně pro děti, jsou tady hrozně krásné obrázky, velký písmena, ale zároveň je to ta úroveň té angličtiny uh, jako kdyby vyšší. A tady jinak tohle kniha je trošku jiná v tom, že tohle je kniha, já jsem ji tady schválně vzal, možná měl říct na začátek, kde ty úrovně jsou úplně ještě od začátečníků, protože tohle je myšlený pro děti, který se v Anglii začínají učit číst. takže to není jako pro dospělí. To je edice Lady Bird, Lady Bird Readers, Lady Bird je beruška, nebo taky Ladybug, to je zajímavé, jsou dvě slova. A tady Beginner uh, mají vlastně 25 až 50 slov, Starter má 50 až 100 slov, že těch slovíček je tady výrazně méně, takže to je úrovni 6, je 1500 až 2000 slov a tohle je třeba dobrý, kdybyste chtěli začít číst s dětma, úplně od malička, tak, uh, tak to jde, nebo se můžete pro zajímavost podívat, co čtou jako děti ve, ve Velké Británii, je to myšlení uh, pro děti, jako, kterých jsou rodilí mluvčí a to je jenom jedna poslední z těchto knih já jsem myslel, že tohle bude velmi krátké, ale koukám, že už s váma mluvím 19 minut. Pokud jste to poslouchali, až jsem tak moc děkuji. On to je zvláštní představovat knihy, mít je v ruce. Když je nevidíte, tak já doufám, že to nebyla velká nuda. Jako vždycky, Moc děkuji za pozornost. Ještě dneska bych chtěl zvlášť poděkovat Libristu za sponzorování tohoto videa, za to, že si můžu nechat všechny ty hezké knížky, některých jsem měl, ale objednal jsem si je znovu, že někomu daruju, protože jsou fakt super. takže děkuji za sponzorování, vám děkuji za pozornost, přeju radostné čtení knih. Je to fakt jedna z nejpříjemnějších a nejefektivnějších způsobů, jak si hrozně jednoduše zlepšovat angličtinu. Takže jestli jste to ještě nedělali, určitě doporučuji, ten výběr knih je obrovský, je vlastně dneska hrozně snadný si je nechat poslat domů a není to nějak extra drahý. no a je to, je to super. A teď už ale don't forget to stay awesome and dream big. Jo a kdybyste mi chtěli udělat radost, tak mi můžete třeba v tom podcastu, kde mě posloucháte právě nebo v té aplikaci, nebo třeba na iTunes dát nějakou hezkou recenzi, já teď na nové stránky sbírám recenze, nebo třeba na Google, tak kdybyste mi dali nějakou hezkou recenzi, nebo jakoukoliv recenzi, tak budu moc vděčný. Protože když mě třeba lidi neznají, najdou si mě tak, aby věděli, co třeba můžou čekat nebo tak. Tak ještě jednou děkuju a bye bye.